A ah, tak schválně, řekneme si něco zase super zábavného o nezaměstnanosti a možná taky o tom, co se momentálně děje s korunou. A koruna, popravdě je něco, co mě zajímá trochu jako o něco více, a z mnoha různých důvodů, protože já zase moje různé, moje různé investice a tak dále jsou kolikrát v eurech. Prostě jsou kolikrát v eurech, to znamená, že když koruna sílí, tak to znamená dvě strašně zajímavé věci pro mě osobně. První věc je, že všechny další investice budou levnější, protože dostanu víc euro. A druhá věc je, že zároveň veškeré moje investice, které mám momentálně v eurech, jsou ve skutečnosti nižší, protože no, že je to v eurech a já to mám jako v koruně. No, a co tohle znamená, ale obecně, je, že právě proti euru. Momentálně posilujeme a když momentálně posilujeme proti Euro, tak to vlastně by teoreticky mělo vést k tomu, že by se měly snižovat ceny zahraničních produktů a zároveň zvyšovat naopak vývoz. Takže dovoz by měl být levnější, vývoz by měl být dražší, protože prostě najednou dostáváte méně peněz zaplaceno za ty věci, co jste, co jste chtěli prodat, a naopak platíte méně za ty věci, které jste chtěli koupit. A ovšem my samozřejmě, tak jak to bývá, tak dostáváme to nejlepší, nejlepší z nejlepšího a znamená to, že silná koruna je špatnou zprávou tedy pro naše vývozce, protože skutečně oni nedostávají tolik peněz za ty věci, které prodají do zahraničí, ale zároveň, tak jak bychom tady očekávali, že dojde k nějakému snížení cen, protože naše zboží často přichází z zahraničí, tak naštěstí to se taky nestane. Takže naštěstí díky vysokým, vysokým cenám dopravy, tak stejně uh, a tom, že prostě firmy, firmy raději prostě zkásnou, to, to, že na tom trochu jako ušetřejí sami, tak prostě nepotřebují nezbytně snížovat tu cenu ale jak se zdá, tak momentálně i z toho vývoje, který je tady možná v tabulce, možná to tady uvidíme, jaký jsou, jaký jsou právě teďka predikce, tak momentálně jsme na těch 25,4%. A je možné, že se dostaneme tedy až ve čtvrtém, čtvrtém čtvrtletí roku 2022, a že bychom se dostali na, na teda 24,3. Takže v tuhle chvíli, v tuhle chvíli, vám jako řeknu, že jako zatím, zatím, jestli chcete spekulovat změnou v eurech, tak se zdá, že ta spekulace je asi, že byste měli dělat ten, že byste měli dělat klasický short, protože oproti koruně teda se, se zdá, že bude veselé, veselé dolů. A což je samozřejmě jako možnost, kterou stále můžete jako na trhu dělat. A, jinak podle, podle všeho, tak tady, tady je o to, že se rozbí, rozbíhá ta ekonomika a, a jak, se, jak se rozbíhá, tak v České republice ten zásah byl prostě takový, že, že momentálně, momentálně ten náš... Ten, ta naše měna skutečně jako tím posiluje ještě tím, těma rozhodnutíma, které byly dělané. No, prostě naše fiskální politika prostě tím směrem momentálně jede. Uh, jinak, jak moc ovlivňuje přijetí eura právě to, jestli se zesiluje nebo má menší hodnotu? No, minimálně tady tohle je, co já vím, hlavně ovlivněný, hlavně ovlivněný, uh, spíš jako státním dluhem, uh, státním dluhem, růstem ekonomickým. A těmi faktory, jako v tomto v tomhletom případě, spíš jako co to, to přijetí eura, jestli něco to jako nejvíc ovlivní, tak je to, že máme vlastně docela motivaci to euro teďka přijmout jako pro nás. z toho důvodu, že vývozci na tom tratěj a ty lidi, co dovážejí, na tom nějak extrémně taky nevydělají. Takže jako to není tak, že, jakože, že, najednou my bychom měli to levnější zboží, takže v podstatě, kdybychom měli, kdybychom měli teďka zavedený to euro, což jako v, tom, v tomhle článku a zároveň v té reportáži, která je k tomu článku, je to i zmiňovaný, tak je, že že a právě mnoho, mnoho těch, mnoho lidí, kteří exportují věci do, do zahraničí, tak je pro ně lepší nakupovat zahraniční materiály než český materiály. Z toho důvodu, že když já nakoupím to za český prachy, tak v tom, případě, v tom případě platím víc, když to nakoupím za euro, tak platím trochu levnějc. Takže oni nakoupí zahraniční, materiály, který vyrobí produkty, které jdou do zahraničí. Kdyby vyráběly věci pro Čechy, tak můžu koupit český materiály a prodat do Čech jo, tím, tímhle tím stylem. Takže jako v současné chvíli se zdá, že ve skutečnosti, jestli něco, tak by to byla motivace k tomu, k tomu, právě to euro, to euro jako přijmout. Jako, což je jako těžko říct, jestli by tady tohle to skutečně k tomu vedlo, ale jenom říkám, že, že tohle to by samozřejmě jako docela dost zjednodušilo prostě činnost některých firm a jako momentálně momentálně to jako neslouží k tomu, abychom, abychom na to moc vydělávali. Opět, tohle je jenom jeden z argumentů, proč přijmout a nebo nepřijmout. Jo, jako ta, to, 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 to možnost mít kontrolu nad tou vlastní měnou, nad emitací té měny a tak dále, je něco, co zase jako na druhou stranu nám za to stojí. Že? My bychom mohli jednoduše udělat to, že bychom mohli zmanipulovat, jako manipulovat. A prostě centrální banka by mohla udělat to, že by prostě udělala emisi a nějaký jako množství bankovek, což by znamenalo, že by bylo na trhu, na trhu víc českých korun, což by znamenalo, že prostě versus, versus euro, tak, by za, tak byste potřebovali víc korun, abyste zaplatili jedno euro. Takže kdyby banka, jako Česká národní banka, měla vyloženě motivaci tady proti tomuhle tomu bojovat, tak to není, tak to není jako problém. Problém je, že to zároveň ovlivní mnoho jiných věcí. Jo, že to ovlivní mnoho jiných věcí a my jsme v tuhle chvíli docela v pohodě přijmout tady tohleto, aby nemuselo jako docházet k nějaký jako obrovský, obrovský, emisi už jenom kvůli tomu, že samozřejmě tohleto muselo dojít už jako v rámci, v rámci, v rámci různých pandemických uvolnění a tak dále, takže jako je to, je to zase všechny tyhle ty věci mě, mě, přijdou vždycky, že takový to, když nastavujete ten super složitý stroj, nastavíte jednu věc, a nevím, si znáte takový ty puzzle, jak nastavíte tu jednu věc a tři další věci se vám rozhodě úplně jinak. A pak nastavíte tu druhou věc a další věci se vám nastaví úplně jinak. Jo? Tak to je, to je, v podstatě nastavování, nastavování tady měny. No. Každopádně, nezaměstnanost v srpnu klesne na 3,6% na a ekonomové očekávají tlak na růst mest. A tady v tomto případě proti očekávání došlo k tomu, že nám klesá nezaměstnanost. Nezaměstnanost docela klesá, což a teďka zase o co jde, a tohle může být dobrá a špatná zpráva. Což jako proti, proti klasický, jako jak bych kolikrát řekl, jako intuici naší, je, naší běžný, tak uh, vývoj nezaměstnanosti může být dobrý a špatný zároveň. Protože, jak já jsem říkal ohledně státního dluhu, určitý množství státního dluhu je pozitivní věc, tak určitý množství nezaměstnanosti je pozitivní věc. Tahle ta, tahle ta nezaměstnanost se zdá, že je prostě jako stále v těch mezích právě, kdy, kdy to není špatný, není to dobrý, je to, je to prostě, je to tak jako ne, je to jestli něco, tak je to docela dobrý. Jak je to docela dobrý, mohlo by, kdyby to klesalo víc, tak to může být docela špatný, jako tím, tímhle tím stylem, protože v tu chvíli, uh, v tu chvíli začne, začne, se zvedat až moc ta hodnota práce, což může jako naopak, jako zase, zase naopak zastavit růst. Jo, je to taková jako svinárna, protože ta, už tady tohle může právě vést uh, k, uh, jako k tomu navýšení těch mest, což může do nějaký míry, když to navýš, navýžím mzdy, že jo, tak samozřejmě se uh, mírně zastavuje, protože ne, ty firmy můžou dělat s tolika prachama a tak dále, ale zase na druhou stranu, na druhou stranu, o co, o co tady jde, zdá se, že vlastně ta, ta klapka, největší problém s tou, s tou nezaměstnaností je v podstatě, nebo jako nezaměstnaností, jeden, ta, ta důležitá věc, to tady je, že samozřejmě ty lidi, který hledáme pro práci, nejsou nezbytně ty lidi, který máme nezaměstnaný. Jo, takže nezaměstnanost není o tom, že třeba někteří lidé nechtějí vůbec pracovat, nezaměstnanost je v tom, že ty obory, které hledají tu práci, mají třeba nějakou specializaci. A, takže je to, je to, hodně o tom, že samozřejmě úřad práce by měl nabízet přes nějaký jako rekvalifikační kurzy, aby ty lidi získali nějaké schopnosti, ačkoliv teda stále se schání právě schání i pracanti, pracanti v rámci různých jako sezónních, prací, nebo prostě krátkodobých, co jsem viděl jako v, v zemědělství, v rybaření, tam bylo tuším, ne, v rybaření, prostě v, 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 sakra, no, u nás tu jsou rybníky a nespomenu si teďka, si přesně teďka na ten, na ten název, jak to říkají, a hlavně ve stavebnictví. Jenom zase, klasicky, když, když budeme mluvit o práci. Problém je s tím, že lokace je taky závislá. Jo? To znamená, že prostě je hezký, že máte hromadu pracantů, kteří můžou pracovat a chtěli by pracovat, ale jsou na druhé straně republiky. Jo, tady to můžete vidět, jo? že můžete třeba, tady hodit, že máte v Moravskoslezském kraji je momentálně největší nezaměstnanost nebo i v Karolerském kraji, jako velká nezaměstnanost od, od tam teď původně jsem, takže to rád zmiňuji, ale ústecký ještě předtím. A teďka tady můžete mít hromadu lidí. Který jsou schopný prostě dělat to nějaký dělníky na stavbě. Super, skvělý, ale je to horší, když je chcete, prostě, když je chcete v, třeba v Praze. Že? Takže to znamená, že, že najednou to není, jenom otázka, to není jenom otázka, abyste dostali, musíte dostat zároveň toho člověka k práci. Jo, není, je, to, je vám k ničemu a teďka je to znamená, jestli se ten člověk má odstěhovat, nebo jestli máte, uh, jestli máte třeba uh, hromadou nebo nějakou dopravu obecně, jako třeba vlaky, což mimochodem to je jeden z takových těch důvodů, proč je proč, uh, pro stát je klidně výhodný mít ztrátovou železnici. Jo, jako proč, protože když máte levnou železnici, tak vám to sice na tom ztrácíte prachy, ale v tu chvíli je mnohem jednodušší pro lidi dojíždět z jednoho třeba regionu do druhého regionu, protože je to prostě z větší části financovaný financovaný jako dotovaný dotovaný státem je to hlavnější, takže tyhle ty lidi následně můžou prostě dojíždět dojíždět za nějakou tu prací trochu někam jinam a v tu chvíli je prostě v pohodě, že ztrácíte ty prachy tady protože na, následně lidi dostanou práci tam, kde potřebují tu práci, i když prostě žijou trochu někde jinde a tímhle, tímhle tím způsobem, tímhle tím způsobem stále vyberete víc na daních, než kolik dotujete do té do samotné železnice. A proto zase tyhle ty věci jsou, a můžou jít trochu proti sobě. Já kdybych zkrachovala železnice, tak se pracovní trh zaplní nečekaným množstvím Alko, alkoholiků. A to jako úplně neříkám, jen, jenom říkám, že mnohdy, když se bavíme o nezaměstnanosti zase, tak mnohdy řešení té nezaměstnanosti nejsou nezbytně v tom, že vytvoříte práci. Nebo jako, že prostě řeknete prásk a tady je práce. Mnohdy vyřešení nezaměstnanosti může být klidně to, že uděláte nějakou novou infrastrukturu, že umožníte lidem dostat se, lidem, kteří se předtím dostávali k práci mnohem, jako pracnějším způsobem, aha, a tak jim umožníte dostat se mnohem snáze k práci. Jo, a tímhle tím, tímhle tím samotným můžete právě ovlivňovat to, co se, to, co se děje na trhu práce. Každopádně, co tohle momentálně to, to, to znamená, je, že ačkoliv se tedy očekávalo, že dojde k nějakému tomu zvýšení, naopak, že by tady jako mělo, mělo ještě dojít k nějakému zvýšení kvůli tomu, že vlastně lidi, kteří, kteří dokončovali svoje střední nebo i vysoké školy, tak se dostávají na trh práce, tak naopak docházelo právě k, tady k tomu, k tomu snížení, snížení nezaměstnanosti. Což bylo jako trochu překvapivý a momentálně jako nejvíc teda brzdí, brzdí naš, naši, naš ekonomický růst právě nedostatek těch zaměstnanců i kvůli tomu, že nemáme tady momentálně takové množství zaměstnanců, který přichází prostě na nějaký sezónní práce ze zahraničí takže tím mírně, mírně trpíme, a protože ty jsou lidi, kteří jsou ochotní, přejít třeba z Ukrajiny, ale nemáte, nemáte takových lidí, kteří mají třeba rodinu v tom Karlovarském kraji a byli by ochotní se na měsíc do ubytovny přestěhovat do, já nevím, do Pardubického kraje, aby tam prostě vykonávali nějakou, nějakou práci. Takže Tohle, tohleto je ta zase super složitá, super složitá situace ohledně, ohledně trhu s prací a tak dále.